Můžete. A ono to vypadá, že s tou ženou nemáte mnoho společného, ale máte, pokud vím. Vy jste šipkaři, dá se říct až vášniví, dokonce i v předvolební kampani jste si našli čas na šipky, hrajete, házíte šipky. Za mladých časů, když jsme občas chodili do hospůdky, tak jsme házeli šipky, no ale že bych byl nějaký velký šipkař, to ne. No právě, já tady mám fotografii. No. Ta práce s tím zápěstím. No. Takhle to vypadá dobře, že jo? No ne, ta flanelka skvělý, ale to je v tom zápěstí. A já jsem si říkal, že byste to měl jako umět, tak jsem si dovolil vám pozvat našeho nejlepšího šipkaře. Dámy a pánové, Karel Sedláček. A já jsem si říkal, že by vám trošku jako dal malinkou nalivárnu. Nikdy nevíte v Bílém domě, kdy dojde na šipky třeba. Takže si můžeme poprosit terč. Jaká vzdálenost je předepsaná? 2,37, 1,73 výška. To je přešlap trochu, ne? 4. To nevidím. 15, ale tam se nějak násobí, že? Já vím, že jsi se vrátil, kde vás bylo 132 nejlepších, ale nevím, co chceš učit. Já myslím, koukal jsem na tu techniku a... Tam tady to říkaj, já to nepoužím. Ne, bylo to celkem obstojné. Je to takový to hospodský. Je to takový to hospodský, ale na tom by se dalo pracovat ještě, ale rozhodně to má parametry, že by to mohlo někdy uspět. Já si myslím, důležitý je ta noha, stojná, pevná a ruka v jedné vejšce a pak prostě odhod. Švih jenom rukou. A snažit se zamířit prostě místo, který člověk chce jakoby trefit. Počkej, jedna. 21, 22 krásných, ale samozřejmě to je tady teorie jenom, takže... Já jsem se vzal Matý Květák. Vy jste pojedete někam asi na zahraniční návštěvu. Říkal jsem si, jestli si nechcete tak cvičně hodit, kam by to mělo být na poprvé. Já vím, že berete na Slovensko, ne. Tak berme to takovou trošku hru. Bacha, Rusko je velký. No právě, to jsem chtěl říct. Je tak velký. Ne? Oni vůbec všechny ty země jako Čína a Rusko jsou velký. Tak já to budu zkoušet trochu doleva teda, jo. Tak je to kousek nad Kanadu, dobře, vylepšíme to. Tak to je ten, no, tohle to bude Atlantik jako vyšitý. A znova Severní oceán, no, takže... Skvělá práce. Konečně z nás bude námořní velmoc. Já vám děkuju. Volený prezident Petr Pavel, děkuju. Karel Sedláček, Tereza Vašková, Dominik Hašek a Klára Jsová.